Víte, každý máme v životě nějaké problémy. Ale když se trápíte, děláte ještě dvakrát větší. Mám pro vás takovou malou mantru. A když se ji naučíte slovo od slova a odříkáte si ji nahlas, všechny starosti zmizí a budete šťastní. Netrap se, buď šťastný. Pojďte, vyzkoušíme si to všichni dohromady. Uvidíte, že to je fakt super, že fakt všechny starosti zmizí. Pojďte, pojďme nadechnout. A netrap se, buď šťastný. Super. Jaký máte problém? Já jsem Marek. A není tu dívka, co by mě rozesmála. Netrap se, buď šťastný. Já jsem Pavla a nemám, kde bych hlavu složila. Někdo mi šlahnul postel. Netrap se, buď šťastná. Čau, já jsem Marek. Mám domácí, mě hrozí, že pokud nezaplatím nájem, tak to dám k soudu. Netrap se, buď šťastný. No jsem Tomáš a nemám žádné peníze. Netrap se, buď šťastný. Já jsem Lejča a nemám žádný styl. Netrap se, buď šťastná. Kuba. A váš problém, Kubo? A nyní bych vás, vážení diváci, ráda obeznámila s významem písně Barbara N. Doposud jsme se zabývali převážně sémantickým vyzněním písňových textů. Umělec je však často nevědomky ovlivněn podprahovým nutkavým pocitem sdělit neverbalizovatelné. Toto contradictio in adjecto často více či méně úspěšně řeší náhražkovou formou syntaktické podobnosti, aniž by si však plně uvědomil, že místo slunce nabízí nám jako umělec jen prst ukazující na něj. Pozlátkový text, který je pak výsledkem této inverze, nejenže rozmělňuje a laicizuje původně silnou výpověď umělcova alter ega, ale působí zpětně i na umělce samotného. Je často příčinou jeho pozdní infantility, s hlubokým dopadem na démos a katastrofálním na plebs. Dámy a pánové, dovolte mi demonstrovat tento fatální rozpor v pravdě uměleckého záměru a jeho výsledné transformace. Prosím o ukázku. Děkuji. A nyní se pojďme ponořit do umělcova nitra.
Ještě jednou dobrý večer. Dostáváme se k písni Ameno. Když přišli Cyril a Metoděj ve druhé polovině 9. věku na Moravu, měli jeden hlavní úkol. Přivést lid této krajiny k lásce ke křesťanskému ritu skrze liturgii v místním jazyce. Byla jejich snaha úspěšná? Prosím. Tak, začneme. Promile. Vypil jsem se zase na 2 promile. Zas na 2 promile. Snad někdo stará promile. Rameno. Včera jsem si zas vyhodil rameno. Bojí to. Kobolavé rameno. Včera na nás ludry jedny zavolali, A jiného. protože jsme si tam všetci dorúbali. Rameno. Dnešní generaci pubescentů díky translaci významových forem genderového fenoménu natolik afektovaně, že může nepřipravenému jedinci způsobit fatální familiární insomnii. Prosím ukázku. Oh, I need your love, babe. Yes, you know it's true. Hope you need my love, babe. Just like I need you. Potřebuješ mou lásku, kotě, hádám, že to víš, doufám, že potřebuješ mou lásku, kotě, stejně jak já